Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videjka. Dneska si zkusíme čerpat na mapu z Creative 2.0. Když to vyšlo, tak se to moc hrát nedalo, tak jsem zvědavý, co po těch třech týdnech na tom udělali, co tam updatili. A budu rád, když si mě hodí to do shopu. Já vám děkuju moc a jdeme na videjko. Já vím, že tady skupin, který tady ty mapy, existuje fakt jako docela dost. Mám pocit, že jich je tak 6 minimálně, možná i víc. A nevím, jaká je ta nejlepší, jaká skupina, který tady ty mapy. A já jsem tady zapal Atlas, to asi znáte všichni. Atlas podle mě, OG Battle Royale, nebo jak se jmenuje. A jsem zvědavý, jestli nám tady vůbec někdo připojí, zatím tady jenom 7 lidí. To není moc fresh, jsem čekal, že to bude víc aktivnější tady. Já jsem se ještě musel před videíkem tady přepnout na DX12, aby to vůbec fungovalo, protože v performance modu to nefunguje. Ale tady se to taky úplně nedočítá. Tady nám chybí bus, tady nám chybí stěna. Ale už jsem v busu a nic neslyším. Je počkej, to ještě je víc starý. Já mám pocit, že jsem hrál trošku novější, jako bez mojsty, ale nejsem si jistý teda. Možná lžu. A my už jo, nás to jako vyhodí. A já si reálně myslím, že do asi roku možná by to jako fakt mohli propracovat, že to bude úplně jako jedna ku jedný jako stará mapa. Že tady to není špatný teda, ale není to špatný, ale má to ještě své mouchy. A jinak já jdu tady svoji OG lokaci, kterou jsem padal vždycky. Tady ty OG lokace jsem padal od sezóny 3, když jsem to začal hrát. Můžete mi napsat do komentářů, jaká je vaše OG lokace, který má to nostalgie, ale tady to je moje. A česky se nějak otevírají dlouho, to nevím, jestli bylo teda v chapteru 1, mám pocit, že ne. Letacka, nice, máme tačku. Sprinter není elementl, jo, tak to je divný teda. To je divný, co jsem čekal, že to bude spíš obráceně. Že ten mantl tady nebude, ale sprint jo. Ale tady sám typci fajtí v tiltedem tam. Ale fakt ta mapa vypadá jako dobře. Je to jako dobře udělaný, nevím, jestli teda vidím, jo, ta mapa nefunguje celá. Je to pro 80 lidí, ale já tady mám asi 10 lidí v lobby. Podle mě jsem tam dal nějaký starý kód, nějakou starou verzi si myslím. Tady je málo lidí, koukám. Hajde ten borec. SMGčku. Mku se nechám, Mku. O, pumpa, šedá. Ale není ta stará pumpa, je to taková ta novější. A to není vůbec špatný, ale. A tady byl nějaký týpek, mám takový pocit předtím. A, už se tam střílí. Už běžím, borci. Mist, nevadí. Fuha, borec má impulzy, to nejsou ale nějak nový. Hej, to je strašně nebý, mě se to líbí. GG chlape. A tady mám dalšího týpka hned vzadu. A já bych si fakt chtěl zahrát jako se 100 lidmi. Já nevím, jestli mám třeba zapnout stream někdy na tajto. Že bychom zkusili nějaký customko, nějaký odměny. Tak ty krystaly, to je co? To podle mě jenom, aby něco fungovalo, tak to tam dali, si myslím. Ale strašně mi to baví tajto. A můžete mi napsat do komentářů, jaký je celkově váš názor na tady ty kreativ mapy. Za mě to je dobrý, ale jak jsem říkal, už že to má prostě nějaký své mouchy, který si myslím, že oni potom fixnou. Ale co jsem slyšel, tak třeba chapter 2 mapy nemůžou dělat. Ty mají jako Fortnite pod právama a oni nějaká. Ale tady týpka, tak počkat. No scope. Nice, GG. Myslím, že i ty týpci tady hrajou jak z chapter 1. Já nevím, jestli to dělají na schvál, jakože se snaží, aby to bylo co nejvíc OG. Ale jestli jo, tak sorry chlape, já jsem ti tady rozeditoval. Ale máme to jedna ve jedna, no. Ale zkusíme ještě jednou potom, protože tady to je takový divný. A dohromady já tady byl asi jen 10. A se hlavně bojím, že ten týpek bude někde kempit. To ne, to pusí do tiltet, ne? Chlape, kde seš? Ale to nemá cenu asi toho posledního hledat. Jdem se zabít a jdem to zkusit ještě jednou. Hop, ale já jsem tady zatím nalutil. A musím říct, že už mám z toho lepší pocit než z té první mapy. Jediný co, tak to má akorát trošku jako takový víc světlejší barvy, které nejsou moc OG, jako na minulé mapě. Ale může tady vyskočit z busu, kdy chcete. Míň se to seká, mám takový pocit. A je tady asi 40 lidí tady bylo, teď už žije, koukám jenom 33. Ale vypadá to fakt dost líp. He, bodku tady máme. OG bodka, a ta nemá si myslím, že už OG crosshair. Nemá no, pednem si. Tady padal myslím, že jeden týpek minimálně, možná i dva. Ale tady máme týpka. Nice. Chudák, ten koukal do inventáře. Pumpa zelená. Lítačka koukám. Je ten borec. Ty bodky jsou nejlepší, to by mohli přijít do klasické hry. Ta bodka mi strašně chybí. Já jsem to zase podkopal a už bych to podkopal znova. Takže i ten týpek měl vlastně OG raketomet, jsem si všiml. A druhá hlava. Ježiš, já tu bodku miluju. A má tady zlatou bodku, to je z chapteru 2, ne? Je to z chapteru 2. USPčko, to bylo mega opět z začátku. Hele, pár věcí tady z chapteru 2, to nevím proč teda. To nevím proč přidávali. A tady máme týpka. A se vezme raketomet. Jakože tady jsou smoky, ty jsou ale hodně oči. Hop. Chudák.
GG, chlape. A další raketomet je tu dva, no. Nice, GG. A já si fakt myslím, že oni to přidali kvůli tomu, aby to bylo jakoby... Protože my jsme měli OG raketomet, jo? Tak ten raketomet, co mám teď v ruce, tak on byl i zlatý. To starý s boltkou. On to měl zlatou raditu, aká ty zlatý radity se změnily jako takhle na takový jiný skin. Tak to přidali tak či tak, což nevím asi, já bych je tady nepřidával, ale... Koukám, že máme i trapku. A nikoho tady nevidím, asi chci ještě zafajtit. Nikoho tady vůbec nevidím. Na raketomet mám všechno. Možná ještě bych mohl jít na chvilku lutit. Schválně co najdem. A jeden tady sem, to je OG faktorky. Já se zvědavý teda, jestli budu ještě přidávat, jestli jako když to nemá takový úspěch, nebo mělo to začátek úspěch, a teď už moc ne. Pále ty starý. Jestli budu přidávat ty jako jiný sezóny, než chapter 1, teda season 1. Oh, Portofort, ok, to si vezmem. Tady dost taky vezmu, kašlem na M-ku. Jo, ještě vlastně tady lítající drony tady byly, to si pamatuju. Tady si pamatuju, že tady na tady tom přesně místě byla taková ta fialová lokace s tou kostkou a potom tady byl ten lítající dron. To já si pamatuju fakt všechno úplně. A furt nám žije 7 lidí, oni se taky nemůžou najít. A, týpek tady máme, týpka. Kámo, tak ty jsi jak slepý, jsi slepý jak patrona normálně, co to bylo, to je blázen, ach jo, ale tady to si vezmu od něj, to se nabídnu, a raketomet ten asi nepotřebuji. Ale chapter 2 SMGčko, ok no, chudák týpek, a dáme třetí headshot, snad tady do hru. My máme tu trapu vlastně, hele jdem vyzkoušet trapu, pojď, jdem vyzkoušet trapu. Ne. Kamaráde, minigun taky dobrý furt. A rychle pednu, ať nás nikdo nepodkopá. Trampu jsme mysleli, no, to je škoda. A, tady se fajtí. Počkej, to bylo po mně? To nebylo po mně, to mělo nějaký deal, mi přišlo. Protože vystřelil a dolítlo to, až se strašně dlouho ke mně ta kulka. Nebylo to po mně, to jsem jenom vzal, to zrovna vystřelil i ten druhý po mně. Tady doufám, já nechci dostat hlavu. Pojď, chlape. A. A. On má heavinu. GG. Nice. Ukáže vinu. To je ta stará heavina? To ani nevím, že je. To je ta stará, já myslím, že nejde přidat ty staré věci, jakoby. Jako s tou boltkou. Nebo nejde ta stará? Je to ta stará, podle mě. No vyzkoušíme, podle mě jo, podle mě to není ta nová, co teď byla, jak měla takový ten malý cruiser. A já mu nechci ale snipe, ne, já jsem to trefil, já jsem se chtěl zkusit tu heavy shotgunu. No to je jedno, tak vyhráli jsme. Ale nevím, jako je to dobrý, má to své mouchy, můžete mi napsat do komentářů, co si myslíte, že to by tam mohlo jako trošku upravit, protože není to úplně top, ale jako nebudu hrát, docela mi to bavilo, jako nebylo to špatný. Jako dnem, no. Jak jsem říkal, má to své mouchy. Podle mě za rok to bude fakt jako na topu. Tady si zahrajeme znova. Já vám děkuji, že jste se koukali a vidíme se u dalšího videjka. Nazdar.